Minulý týden se nám podařilo zachránit lidský život. V restauračním zařízení v Tylově ulici se nachází člověk, který tam popíjí svůj alkoholický nápoj a nechtěl tu provozovnu opustit, tak nás zavolala obsluha s tím, aby jsme na místo přijeli a toho pána jakoby vyprovodili z toho podniku. Když jsme přijeli na to místo, oznamovatelka říkala, že teda pán se pokoušel odejít z podniku s tím teda, že upad a momentálně leží na zemi. Když jsme nahlídli dovnitř, tak tam ležel pán, který chroptěl, skoro nedýchal a byl celý fialovej. Pak jsme oživovanou osobu přenesli ze schodů nahoru do volnějšího prostoru a tam jsme pokračovali v nepřímý masáži srdce. Poté záchranáři napojili zachraňovanou osobu na přístroje a sdělili nám, že už nalezli srdeční ozvu, takže jsme přestali s nepřímou masáží srdce a pomohli jsme záchranné službě přenést zachraňovanou osobu do sedmního vozu. Muž je stabilizovan a vy na sebe buďte opatrní. Moc vás prosíme, když jedeme na majáky, pusťte nás. Často jde o vteřiny, právě jako v tomto případě, které pro vás mohou být zásadní.